Dobrý den, rádi bychom vám ukázali, jak vyměnit naše digitální zámečky, čili jak vyměnit baterky v případě, že zámek se zasekne. Je potřeba odstranit vrchní šroubek, názorně ukážu. Patrně. Pak je potřeba odstranit patku. Samozřejmě je potřeba potom to dát ve stejném složení, to znamená zámek tady je burk, musí být takhle a tady ta skobička musí mířit vlevo nahoru. Tak teď vyjmeme tohle, odmontujeme zadek. Máme zámeček, teď vezmete zámeček, vezmete baterie se vyndají, oni si pamatují vše, co bylo předtím nainstalováno, dáme nové baterie, zaklapneme a tím samým způsobem, jak jsme zadávali, nezapomeňte hlavně, tady tahle zobáček musí směřovat sem nahoru. Pak přitáhneme šroubečkem, dáme patičku a zámek funguje dál.